rozhodčila. Moje sluchátka. Počkej. Na hlavě, to nechci, jak ten. Skoro. A, co jsi se ti chyběla, co? To jsem tě nabral. Ještě, že ty máš velký vrtulník. Ještě, že velký. Tam byl ještě takový v tom obchodě. Z toho, že by se to vymontalo. Tak já jsem tady kaput. Útočník.